Jeszcze niech dobre był taki w domu mordu, czy sam poziom zabił ty kokot. To by mal být rozkače. Můžu prosím zničit ten strom. Dobrý, vypijám to. Ne, vypijám to. Dobrý, čau. Dobrý, čau, vypijám to. Vypínám možná tak tohle týpka za slabýho nulu. Normálně, ale však tady jsou úplně namrtí lidi. To není moje, to se bojím. Kamo, ne! Vy nechcete vědět, co bych zrobil, kdybych mě zabil. Vy nechcete vědět, vy nechcete vědět. Jak dělám ty Raiden píky, však mě nedá ani hit, ty kok... No, staví to docela, staví to, ale mu start jde, ty zas... Čakaj ty. Vesel. Ne, ale bude tam Jarenky. Šogi, dík za paradí. Hey, King. Jo, správně, ty p***y, dostal máš dřevěnou be... A ok, a dost, končím. Přeplovím, pane. Neříkej mi, že tenhle týpek může být dobrý, když to má dřevěnou bejsko doslova. Okay. Jo, dej mi hit skrze, jo. Mám to tak rád, no, mám to tak rád. Ona spadne, ta MK. Jak se MK jakože... Ok, v pohodě. Nevím, jak se MK propadne skrz vole, ale dobrý, v pohodě. Nebudu to řešit. Zase zalez, vole. Hoskins. Tvár pro mě nej. Kam mi strašně mlí rameno, au.
jsem ho. Na, lucky. Co tam má? Potřeba. Halo. Jak mám jako... Kamo, jak mám hrát, čím jak se to seká, pičo, nebo jako co po mně chceš, abych robil, vola. A! Se jako hrát normálně. Dejte se, bára, či to někdo. Že je 30 lidí, ale tak se to seká, jak zmrz nějakého důvodu. Proč kempíš? Já vlastně ani nevím. Za co máš víc bodů za kempení? Asi jo, co? Než za kill. No. Jak kempím, však mám 3 killy, vole. Pušuju typky do boxu, ale co jsou kolem mě, taky. Jenom jeden. Já pusuju a mám 100, super. Říkáš, že máš 100 IQ. Špíči bez IQ. Vám už to je troll. Jak se pojeb legit. No, ne, no, ok, není to to. Rotu. Okay, dobrý, chillin. Úspěšně v zóně. To je no skin, vole, ne? Ten zasratý zmrt. Zasratý zmrt ze začátku. Už tady mám, vole, tu, vole, jeho, mají kounu. Rotovat někam a? Ojojoj, tam. Ojojoj. Tam se někdo skočí před držku. Prosím, kill mě. Sežil jako já. Ti jebe lečit. Nic, padou do ryci. Tak jo, pil to. Co robí? Taká pedu, vole. Nebo, no nepedu, vole. Tady pedu. Já budu muset rotovat, ale ještě. Ty píč, já jsem ale položil ten bad! Ježiš. Kamo píčo! A dost! Střelejte někoho zmrdi. Proč prostě já?
sere se na to už. OK. Tak jo, I guess. OK, nice. Jo, crankujte mě, oha, jo, to bys přesně dělal v solo cash cupu, yes. Ty seš jak smart, týpečku. Ty seš jak smart, jo.